Jakýho nováčka. Ti dám to. Jo, určitě. Hlavně, tě v PvPčku rozsekal, víš? Protože ten ex mu volák nejde. Ještě dneska jestli můžeš potom pozornit. Nejsem 105. Ale nevím, či to nebudeme muset opakovat, protože dohovíči to netím. Jo. Já dneska to možná... bylo asi všecko a tento týpek bude s námi točit. Od začátku si spojí pekné jedno, ale bude si zarábat. A robiť mu veci bude... takto kiečový a to je bolo ešte lepšie, no. To ešte polaganu nemám, ale... To nevím. To sa dá. Aha. Jasný. To je bolo teda všetko, tak sa majte. Jirka na to nereaguje. Však jo, to je nejlepší. No comment, dobré.